Čau lidi, vítám vás u tady mého vlastně videa. Jsem tady sám dneska. Tak jo, jsme ve hře. Pokácíme dříví a hrajeme update, vlastně ve kterém, kde hraju poprvé. To, ale ty krásy docela dost dřeva nám popadalo. Co musíme udělat? Já jsem koukal jako na videa, co má dělat. Musíme udělat kotlí. Splňuje 3 questy, ať si můžu koupit novou kásu za 5, ať mám 5 gemů. Ale bude to na prd sám hrát, protože hodně dřeva, hodně skrepu, hodně všeho. Jo, a chtěl jsem vám jenom říct, že nevím, kdo koukal na short, který vyšel v neděli. Vlastně s videem z Brawl Stars, ale tak ten, kdo se na to díval, tak asi ví, že bude v úterý nebo dneska dneska 99, ve čtvrtek Bravko a v neděli zase 99. A v neděli bude 99, protože v sobotu budu hrát Admin Abuse. Půlhodinovej. Takže tam budete se mnou. Nevím, proč mám food control chat, ale to je jedno. No tak teď si dáme takový menší střih, dokud nebudu mít 35 dřeva. Jo, 35 dřeva je naživu. A teď potřebujeme 21 skrepu, ale tak to není takový problém sehnat. To se ženou spolu a musel by mě padnout sáček. Ne. Ty krásy, už jsem si myslel, že se od tam tak nedostanu. No. No konečně, tak. Masáček. No, je to úvodný, ale tak. I to si vezmem. Jo a chci vám jenom říct, že kdo by si chtěl s náma zahrát, se mnou a s bráchou, tak napište do komentářů a my si s váma rádi zahrajeme. Budeme hrát no, pokusím se hrát se všema, když to bude. Když ne, no tak prostě postupně. Ale to je tak, jakože to. Bíhám od věci. No. Jsem si myslel, že sehnat skrep bude jednodušší. Ale tady je ten nový bán. Tady vezmu tohle, můžeme tady rovnou otevřít čestku. Zavolím tady holka. Ať máme jídlo. Ať se můžeme najíst.
ještě budeme potřebovat skrep. Tak ještě to doseženeme. Krásně to bylo. Viděli jste, to bylo dobře schovaný, jo, byl tady menší střih, ale bylo dobře schovaný. Co to? Jako to, ale... Druhá noc, možná už bychom to mohli mít tady hotový. Chybí nám 2 železa. Já je najdu a pak se vás ozvu. Tak jo, našel jsem to, ale mám tady menší potíže. Mám tady pana jelena. No, aspoň, že už jsem uhně. Tohle mě tady mouchat krásu. Ne, já vykraftuju něco jiného. Já je takový menší fail, no, tak nevadí. Tak ještě vykraftíme mapu, když jsme vykraftili seriál. To budeme potřeba. Já jsem nechtěl to vykraftit. Ach jo. Je takový menší fail. Ten se stává v každém videu. Tady to není prozkoumaný. Tady. No, tak se podíváme tady tím směrem. Jo, už jsem hadový zas. Super. Kurňa. Už jsem to musel mít hotový. To je dobrý, už to budu mít asi hotový. Vezmu tohle. 100. Tak. Tady. Ještě zatím nebude rádio. No tak dobrý, už to má hotový. Tak. Tak jdeme domů. No, počkej, já si tady s ním beriksky. Asi si dáme k obědu králíka. A už můžeme udělat ten kotlík. Teď potřebujeme 2 beriksky. Ty jsou tady. Tak, a kde je nějaká ta... Kurňa. No, já si podívám tam. Třeba pštrose. Můžeme tady vlastně dát
tady ty dvě věci zatím. Vlastně mi to má hned tady kusíček. Ach jo. Si vezmeme pštruse. Vezmeme si obojí, nevím co. Co je to? Nebo vím, ale to. Jo, pštrus, protože oni si ho dávají k obědu vlastně. Já jsem tam dal něco úplně jiného. Číc, tam musím jít ještě jednou pro berýsky. Ach jo, máme jednu. Super. To je super. Potřebuji ještě jednu. Do prčic. To je den tohleto. A tam ty věci neberu, protože doma nechci, prostě nepotřebuji. Chtěl bych najít. A tady jsou. Tady jsou berysky. Mám troje, to je jedno. To je jedno, aspoň ji mám. A když tak navíc, jo. Voila. No, vezmeme si tady polívku. Hodíme tam tady to. Polívku si můžeme sníst. Když tam budu. Tak. Voila. No, tady to hodíme na stůl. A teď potřebuji tevíla, která byla někde tady. Pošuntíme se. Tu pár kytiček nazbírám. A potřebuji si koupit potáku. No. Jestli teda bude mít. Jestli ne, tak nevím, co budu dělat asi, ty krásy. Tady do těch jeskyní, to se podívám příště. Tady můžeme mezi tím otevřít nějaký čestky, dokud to nestane. Tak už vstál. Můžete zrovna ani napsat, můžete napsat, jestli si se mnou budete chtít zahrát do komentáře a taky a jak mám získat to potáto? Už já nevím, jak to mám získat. Kurňa práce. Si to vyroste na zahradě. No kde to mám získat? Cože to mám získat? Já nevím. Kde bych to mohl získat? Cože si mám udělat farmu? Musím udělat farmu. Počkej, tak já udělám když se dvě. Já nevím, kde to mám získat? Už já potřebuji získat já potřebuji udělat ten quest a já nevím, kde to mám získat. Kde to mám získat? Nevím, kde to mám získat, já mám získat potato. Sweet potato, kde to mám získat? Nevím, kde mám získat sweet potato. No. Kde to má? Tady. Stačí dvě. No, kupuje se to u té víle, hoši. Protože já nevím. Nevím, kde mám získat. Mám tady jen běhat. Nebo nevíte, kde to mám získat? Kde to mám získat? Já nevím.
Kde tam získá hoří pomoc. Já to vědět, kde mám získat potato sweet. Ach jo. Nevím, kde se mám získat, takže asi to tady ukončíme. Nebo uvidíme, jak vyroste ta farma. A ještě bude útok dneska večer. To nejsem. To máte smůlu, hoši. To máte smůlu, já tam nejsem. Tady už mám otevřenou čestku. Otevřenou čestku tady. Nevím, na koho budete útočit už, já tam nejsem. Ok, už třetí kam. No, všem. No. Tak, tady postavíme tohleto. Já nevím, kde mám získat to. To potato. Krása. Škoda, že nestreamu, nebo nemůžu ještě streamovat, že za 50 odběrů až. Ale jakože můžu se zeptat, kde mám získat to potato? Já bych potřeboval vědět, kde to mám získat lidi. To do další. Tak, kolik jich tady je. Někdo něco posílá, ale když si koukáte na tohle video a budu vás mít ve friendech, což když jako budete se mnou chtít hrát, tak jo, tak prosím tohle neposílejte. Třeba když budu ve hře. Protože když budu ve hře, tak budu natáčet. Nebo něco takového. A jestli chcete, abych natáčel dál, nebo abych fakt streamoval, tak klidně. Admina bych asi budu streamovat. To žádné. A já nevím, kde mám vzít to potato. No. To mě zajímalo. No, tady to je asi konec. Takže já se s vámi asi rozloučím tady. Krásně s kotlíkem. S ohníkem a to. A čau no.